Vola, ale to bych 67 ve 4, vol. Tak jo. Hoď, hoď. Nejlepší. Hoříš. Jo! Píčo, jsem si... Máte 20 granátů u sebe, vole. Tady Martin běžel, ty dementi. To musíš dát. Ej, můžeš mi říct, že mu granát. Kde spal? Ne, oni umí požívat. To je ještě třeba společně, že jo. Ej, ale to je ilegální, když jsem tam dal. No. Tam taky hodně zpětnou vazbu, čurákovi. Tam bacha, bacha, bacha. A nekoukej se na stejnou stranu jako on. Good.